Plaveckého klubu Hradec Králové a má hodnotu minutu 59.32. Já vám představím finalistky. Dráze číslo 1, poplava česká juniorská reprezentantka Adéla Morášková. Dráze číslo 2, Markéta Straková, plavecký klub Příbram. Dráze číslo 3, česká reprezentantka Aneta Dráze číslo 4, rovněž česká reprezentantka Martina Elejnická, Lokomotivu Trutnov. Dráhu číslo 5 obsadila závodnice z Juvenie Wroclaw Beata Požarovský. Dráze číslo 6, závodnice Alicia Kors, rovněž z Juvenie Wroclaw. Na dráhu číslo 7 se časem z Rozpapy kvalifikovala Marie Kremerová z Komety Brno. A dráhu číslo 8 obsadila juniorská reprezentantka Karolina Špičková z Městského pravěckého klubu Ústí. Finalisté na 200 metrů Markéta Straková z Příbrami a jako třetí Martina Elejnická.